se podívej, jestli je tam vidět. Určitě na hovno. Já mi jasný, že na hovno, ale se bude vidět. Perfektně závit pasuje. No, ta jo, dropet jo. No, to mi to hrozně, pane. No počkej, no tak dobrý letánek, koukej, vylez, ať můžeme to vyndat a víc dát ty cíli. Tak napej, jak tam chceš hrabat. Počkej, já bych to zadu nezatáhne, protože to bude tam hodně dobrý. Já si dám, dělají takový, že se dovolně rozpadají. Že se musí co vyhrabat ven. Já to vyhrabu tím velký. Počkej tam. Dívejte se taky právě. Výborně. Tohle nebude. Kdyby šel někdo okolo, ať nám půjčí baterku. Co si chceš? No! Když mi taky vysypali šuši tady. Teď mi tady zase nechytám a možná i tam najdu. Vypadne ti klička, chlapci. Tebe tady rychle funguje půjčovna elektrického nářadí. Jo, 7 tak. No. Právě se nám vůbec
suší. To se můžeš dát na kraj. Takže jo. Tady máš taky pustí krátky. No. Takhle se to zkrátka... škrtne. Jo. A pak se... A pak se prostě řekne, dej se vůle boží. Ale vejde se, dejte se, dělám ta široká asi nevím. No to právě nevím, okaž kuší sem. Ty si ji prostrčíš, tak to šliš nevím. Já ji tam radši dal hned. Právě. Už je tam. No. No. Tak. Těma tady nemůžu bejt. Já musím jít pryč. Maminko tady nebudu. To už jsme to taky zatápěli, vole, takhle. No hele, má se to zatápět 11 hodin. No tak vidíš. Taky jsme to 6 hodin. Ale za 6 hodin už by to mohlo mít tak, bez toho. Kolik je hodin? A mladý už to prostě dotahoval, ale úplně na to, jak já už si neměl dotahoval, já už to dotahoval všechny, a on někde v tom kouku, asi... Jak vidíš? Já tě dáme mu, prosím. Já tě ještě řekl, že jsi hodně správný týče. No, já vím. To dělal už. Jo? To fuká. No, no, dáme, ale... Protože už asi to, se úplně vykvěl to. No, bylo tam lidi, kteří žádný takže to může být klidně, klidně těsnění. Jak to zlíbí? Těsnění, já to tady jen, hned to půjde. To má to bude. Díky. Nebo pak tadyhle potom lezu a podívám se do toho. Šupíkách asi vědět už nic. Máme brý. Vystříkat bombu.